Je čas povolať Zord a zničiť je. Áno, to mi provedu. My se postaráme o Koldara. Tyrannosaurus, rudý drak, síle blesko Zordu. Chtěla jsi naposledy, Fotoméro. Ušuj, mám pro tebe zvláštní překvap o červené stránce. Podívej se. No, tomu říkám dvoj expozice. Musím bojovat sám se sebou. Pro vás oba tu není dost místa. Zniž ho! Zaútoč, dokud je smarený, Kopizorne. Roztrhej ho na kusy. Formerii, prosím, děkuji vám. I vás zvládnu, hrněnky. Formerii, doutoko! Bílému stráci se postavit neměl. Jednorožec v síle blesko Zordu. Šavlozubý tygr, gryf v síle blesko Zordu. Odpočívej v pokoji. Jak se? Mega sílu blesko Zordu připravit! Mega síla připravena! Najně! Tak pojď, Koldare! S jakou chutí se do tebe pustím osobně! Si mě chyť, opičák. Tentokrát nedovolím, abys pokazil Zordovy plány, bílý strážce. Goldare, jestli chceš udělat první krok, tak začni. Pěkný kropotník, jenže my se nedáme. Teď tě pošlu tam, odkud jsi přišel. S Bohem! Jo! Já vám ukážu! Na to šavle připravit! Šťastná rána! A co jsi čekal? Blesko šavle do boje! Jsme neskončili, mizerný strážce. Mílíš se, jsme v přesile. Tommy, zvládnul jsi to? Proč bych neměl?